Díky vám, čtenářům a podporovatelům, mohla redakce Investigace.cz v roce 2023 přinášet informace o praní peněz, obcházení sankcí, umělé inteligenci, pašování drog, korupci, organizovaném zločinu, spywareu, převádění uprchlíků, dezinformacích, cenzuře. Děkujeme vám za vaši podporu a doufáme, že s námi zůstanete i v roce 2024, 25, 26, prostě už na pořád. Díky.